Dobrý den, vítám vás u dalšího z našich videí a jak jste již mohli vidět, budeme se věnovat příležitostným poštovním R-nálepkám, čili nálepkám na doporučené dopisy. Zde, jak vidíte, je tedy dopis v ekonomickém režimu, čili vylepeno 47 korun. A zde je vylepená příležitostná poštovní R-nálepka, letošní již 8. v pořadí, kterou od pondělí 15. února 2021 do spotřebování používá pošta 39470 Kamenice nad Lipou. Byla vydána tato R-nálepka v množství 480 kusů. A jejím námětem je 170 let pošty Kamenice nad Lipou. Pokud se podíváme podrobněji do záznamů o této poště, tak zjistíme, že 15. února roku 1851 byl otevřen poštovní úřad rakouskou poštovní správou pod názvem Kamenitz, čili v němčině. Roku 1876 tato pošta byla přejmenována na Kamenic an der Linde, Kamenice nad Lípou. Roku 1898 nabylo české obyvatelstvo podle sčítání lidu vrchu v této obci, čili podle toho se musel měnit i název tohoto poštovního úřadu, čili napřed byla udávána čeština, potom němčina, čili poštovní úřad se jmenoval Kamenice nad Lípou, Kamenic an der Linde. Roku 1918 po převratu byl samozřejmě německý název odstraněn a pošta se již jmenovala jen Kamenice nad Lípou. To jí dlouho nevydrželo. 15. ledna roku 1924 se z tohoto poštovního úřadu stala Kamenice nad Lipou, čili název zkrácený, krátké I, tak jak ho známe do dnešní doby. Roku 1939 po zavedení užívání jazyků u pošty byla samozřejmě dominantním jazykem němčina, čili opět se tato pošta vrátila k názvu Kamenic an der Linde, Kamenice nad Lipou. Po roce 1945 už samozřejmě jen tedy k českému názvu Kamenice nad Lipou. A poslední změnu názvu, kterou si ostatně můžeme demonstrovat i na těch denních razítkách této pošty a vlastně i na té příležitostné R-nálepce, je od 1. ledna roku 1973 zavedení poštovních směrovacích čísel a název pošty se tedy naposledy změnil na 39470 Kamenice nad Lipou. Tolik tedy k této příležitostné R-nálepce a já se budu těšit u setkání nad nějakým dalším z našich videí. Děkuji za pozornost.